Potěšit své chuťové buňky mohli všichni návštěvníci myslivecké slavnosti v Bohuslavicích. Tuto akci připravují tradičně v půlce července členové místního mysliveckého sdružení. Jedná se o akci mysliveckého sdružení Bohuslavice, tak jak už loni, a dalších minimálně 50 let předtím děláme slavnost myslivecký den, mysliveckého sdružení Bohuslavice pro zdejší občany Bohuslavice a širokou nemysliveckou veřejnost. Je to poděkování za to, že nám umožňují víceméně hospodařit na svých pozemcích. Máme tady připraveno spoustu zvěřových specialit, mimo jiné danči na smetaně, divočáka se zelím, máme tady danči směs, máme tady guláš synčí, guláš divočáka a plus stejky. Myslivecká chata pravidelně každý rok vítá návštěvníky již od 10. hodiny dopoledne a v průběhu dne sem přicházejí hosté všech generací. K poslechu i k tanci hraje po celý den živá hudba a děti se můžou doslova vyřádit na nafukovací klouzačce. Po celý den probíhá střelecká soutěž, jejíž vyhodnocení pak proběhne ve večerních hodinách. Akce se zdařila, lidí dneska je víc než dost a dá se říci, že ta akce dneska díky počasí přitáhla spoustu lidí. Myslím si, že návštěvnost je vyšší než v loňském roce. Chtěl bych všem občanům poděkovat za bohatou účast a doufám, že byli z naší akce spokojení a že jim chutnalo. Děkuji vám. Myslivecká slavnost patří v Bohuslavicích již po dlouhou řádku let mezi tradiční společenské akce, které si nenechají ujít nejenom místní občané, ale i hosté z okolních obcí.